Že panovali jste, klanili jsme se vám a hle, teď jste jako bludné ovce. Tak to je fakt. Chtějí z nás mít služky, být neotrokyně a nástroje své chlíbné rozkoše. Ano, budeme nástroje chlíbné rozkoše. Je to přesně tak, jak říkáš, Vlasto. Což pak to jde, aby muž byl pánem, žena musí vládnout a muž musí být pod ní. No, ono je kdy. Já tuhle viděla, že ona tak jako a on pak jako ty čuně. Jistě víte, že s Sněžnou Libuší jsme byli jako rodné sestry. A co víc, jako bratři. Jistě víte, že i já mám věštěcké nadání. Je Vlasto, věšti. Ne, dneska ne. Vlasto. No dobře, umluvili jste mě. Vidím město veliké. Jdete do moravských vozů, najdete tam člověka, ale ho brní nohy, postavte to tam město a nazvěte ho Brno. Co tomu říkáte? No dobrý. No, Praha to sice není, ale to. Vidím ještě dál, vidím ženy obtěžkány, nákupy, taškami a dětmi. Vidím ženy mící okna, drákující podlahy. Vidím ženy stojící u sporáku. No fuj! Že... Vlasto, a co dělají muži? Čumějí do takový bedny a pijí pivo. No fuj! Klid! Radši z meči postaneme a to drzé mužské plemně porazíme. Holky, nechci pomlouvat, ale víte, jak nám budou říkat? Ne. Slepice. Ale proč? Vidím, ale vůbec nejsme podobný. Do zbraně slepice, co to řekla? Klid. Klid. My jsme to nechtěli. Perun je naším svědkem, že vy ne. Perun. Ale musíme dát ještě mužům šanci. Nejsme tak podlé jako oni. Půjdu za Přemyslem, naším jménem, a ať si mezi námi vybere družku, krásné postavy a pokud možno s věštěckým nadáním. Jako spoluvládkyni a ženu, která nám zajistí naše práva. Sláva! A zalidíme si časopis Vlasta. Ale jakože Vlasta se jmenuju, ve vítězní boj vás povedu. Hlavně ho netrest. Ale musím s tebou prohovořit důležitou věc. No když to musí být. Pro dnešek končíme. Dneska to šlo může 10 z 10. Tohle dnes, tohle to pro jistotu nechám. A můžeš odejít. Se někde koupit. Tedy doufám, Vlasto, že věc, o který jsi se mnou hovořit, tak
tak zase kousek dál jít můžeš. Tedy doufám, Vlasto, že věc, o které chceš se mnou hovořit, má skutečně význam. No jistě, že to má význam. Že se mnou nebudeš chtít mluvit o svatbě jako minulý týden. No jistě, že to má význam. Pravda, nebude to tak o ničem jiném, ale bude to z jiného světla, z jiného úhlu a úplně z jiné souvislosti. No to doufám. Já jsem jenom považoval za nutné tě upozornit, že věc, o které jsme mluvili na Lepušině pohřbu, je jednou a provždy vyřízená. Ty můj osiřelý přemysl, ty můj nešťastný vdovečku, tak opuštěný na tomto pohanském světě. Co s tebou bude? Kdo se tě zastane? Tak no, tohle je to tvé nové světlo? To jsou ty nové souvislosti. To je to nový myšlení. Fuj, máš to samý, co minulý týden. A abys si věděla, od teďka začínám lovit bobříka mlčení. Teď, když já mám chuť si s tebou povídat, tak teď mi Přemysle poslouchej. Já si tady ještě trošičku zavěštím a pak už mě neuvidíš. Jedině z klece. Budeš kvinučet a plazit se jako choroš. To jsi trochu spletla, ne? Choroš je houbatý, hloupák. Ale to musíkovi. Vidím kouř, vidím čumou, slyším nářek, slyším skřípění zubů. Vidím stovky mrtvých a jsou to samý chlapy. Slyšíš chlapy? No asi chlapy, to je jen A na ním vítězí dívka na koni ovštěpem. Konečně nastává vláda žen. Ach, konečně pořádek na tomto světě. Zapamatuj si to, ty. Pasníku jeden. Co mi to pořádnou ty? Nazdar, kanci. Níže na tagána slova. Může vyslat říčáky, No jasně. Jak je? Dobře. Splníme a ještě překročíme. Už jsem to skoro měl ten závěrečný verš. Čišku ptáčku. No, ten, ale najednou se na mě z houštiny vyřítil zubek. Já jsem stavek, musel jsem na strom a verš byl v prdeli. Tam, kde nikdy verše bývají. Tak jsem bych tam pár měl. A jo, doléhám mezi otroby, přichází svině pod zuby. Ale kníže, ty jsi nikdy necítil Coco Chanel. Já sice nevím, co to je, ale to musí být něco strašný. Kníže, co tvojím mě to rozjitřilo? Mě se námají na kance. To bylo bezva, takovou legraci jsem toho nezažil. Skřoví proti nám si vyřítil kňou, velký jak stodola. Tesáky dobrý metr. A z hrdla se mu dal smrtelný prav. A najednou viděl bivoj. A začal brzdit, ale neubrzdil. A bivoj ho chytil a vysadil ho na strom. A vedle něj tam na tom stromě seděl vůl. Takže tam nikdy neseděli tři? Jak to jsi? Jenom já? A vepř? Těžko bere na dětem smířiti. Chlapci, Vlasta tady byla. Podivnou řeč vedla. Já nechápu, co si to holka vzala do hlavy. Už po druhý. Ta je tvrdohlava jako meřeř. Ino, nikde tlustý, bledy pustý. No, ne, kníže má pravdu. Žena na mě byla doma hodná a milá. Nevím, jak ti to mám vysvětlit. Lumíre, přestaň vyřezávat a řekni nám, co si o tom myslíš ty. Tak, koně, chval teprve po měsíci, ženu po roce. Kdo nemá s kým by si zvadil, pojmi sobě ženu. Zrno to ne, pliva pluje.